Vítejte u mimořádné zpravodajské relace. Dnes byl zahájen předprodej druhé vlny lístků na hudební festival Chameleon. Poté co první vlna lístků zmizela závratnou rychlostí, ulice evropských metropolí zaplavily davy zájemců o další lístky. Při oznámení prodeje druhé vlny opět omezeného počtu lístků vypukla mezi fanoušky panika a zoufalé boje o její získání. Za mnou můžete sledovat autentické záběry tohoto davového šílenství. Abychom to ale trochu odlehčili, připomínáme, že stále probíhá DJ contest, takže nám můžete posílat svoje mixy a pořád pracujeme na úplně novém, úplně libovém stage designu, takže se určitě bude na co těšit.